Hledáte výdělek. Chcete svou rodinu finančně zabezpečit. Pracujete ve dne v noci a stále se vám nedaří pohnout se z místa? Máme zde výdělek pro všechny, u spolehlivé a prověřené firmy. Právě teď začínáme v České a Slovenské republice. Vydělávejte se spolehlivou firmou, která splňuje celkem dost důležitých faktorů. Například, vyplácí na účet každý týden a to spolehlivě a ne na nějaké pochybné peněženky. Známe majitele a zázemí firmy. Jde o produkty, o které je prokazatelný zájem. Kvalitní firemní zázemí, dobré akce, bonusy, dobrý marketing či naprostá spolehlivost. Přesvědčte se sami a přijměte pozvání se podívat na naši ukázku. Zde je odkaz pod videem na přihlášení na ukázku. Vysíláme každý den ve 20 a 21 hodin. Budeme se těšit.